takže i když jako ty dospělí třeba rozpoznali ten můj talent a jako trošičku třeba mi nějakým způsobem jako možná chtěli jako nasměrovat a natlačit vlastně touhletou cestu, tak právě o to víc já jsem právě to potlačovala a bojkotovala a prostě ne, tohle dělat nebudu, nebudu se tomu věnovat, jo. A takže takhle jsem to potlačovala, nerozvíjela a tak dále. A potom, až v tom okamžiku vlastně té dospělosti, kdy člověk právě hledá to svoje místo v tom kolektivu, v tom celku a tu schopnost i třeba právě nějakým způsobem se živit, tak mi tam právě tohle vrátilo, že hele, máš tady tenhle ten dar a jako od čeho si myslíš, že ho máš? Jo. No máš ho právě proto, aby ti pomohl vlastně, aby se s ním živila. Aby ti pomohl přežít ten život a aby ti pomohl si ho užívat a rozkvítat v tom životě. Jo. A právě